Ve verzi AutoCAD Plan 3D 2018 představil Autodesk novou možnost spolupráce více lidí nad jedním projektem pomocí cloudové služby BIM 360 Team. Pojďme se podívat, jakým způsobem to funguje. Po přihlášení do cloudové služby BIM 360 Team si nejprve vytvoříte projekt, v kterém budete spolupracovat. Do toho projektu vy následně můžete přizvat nějaké členy. Ty členové nemusí být jenom součástí vaší firmy, ale můžou to být i externí spolupracovníci. A každému spolupracovníku nebo členovi toho týmu můžete přiřadit i určitou roli, to znamená, jakým způsobem může nakládat s těmi daty v tom daném projektu, jestli může mazat, kopírovat, přesouvat a podobně. Po založení toho projektu vy pak projekt, který máte vytvořen v Plant 3D, jednoduše nahrajete na cloud, to znamená do toho projektu vytvořeného ve službě BIM 360 Team. A po nahrání projektu dojde zároveň k skopírování toho projektu lokálně na váš disk do nějaké dočasné složky. Ta složka jde i nastavit, kam se bude ukládat ty data. A v podstatě následná práce pak probíhá lokálně z vašeho počítače a teprve změny, které se provádějí, se synchronizují do té služby BIM 360 Team. Tady je potom možné s těmi jednotlivými soubory různě pracovat. Víte, že tam přibyly nové ikony, které nám označují, jestli ten soubor je aktuální, vydaný, nebo je nutné ho aktualizovat. Volbou checkout si vydáváme ten daný výkres, kopírujeme ho pro editaci, nikdo jiný v tu chvíli s ním nemůže pracovat. V nastavení té spolupráce si pak můžete říct, v jakých časových intervalech bude plán kontrolovat změny v tom daném projektu, co se má stát v okamžiku, kdy otevřete výkres, nebo když ho uložíte, jestli se má automaticky vydat, nebo zase zpátky zařadit na ten cloud. Pokud pracujete s externími referencemi, tak je možné připojit ty jednotlivé soubory, které jsou nahrané na tom cloudu jako externí reference. Má pracuje i se soubory přímo v tom cloudu. A zase zpětně, pokud vy připojíte nějakou referenci, tak je možné nahrát zase zpátky na cloud. Další zajímavou funkcí, co se týká spolupráce v tom cloudu, je možnost vytvořit si zálohu projektu, znamená skopírovat kompletně celý projekt, který je uložen na tom cloudu, někam lokálně, buď na váš disk, anebo je možné použít zase nějakou jinou cloudovou službu, třeba A360, Drive nebo jiné služby, OneDrive a podobně.